Slovácko prohrálo s Libercem. Ke Slovácku se váže ještě jedna zajímavost, že Martin Svědík měl takový zajímavý pohovor s Liborem Kozákem. On se veřejně vyjádřil, že ho nechtěl. Kozák měl s tím problém a oba dva si to dokázali vyříkat. A zajímavé, že Martin Svědík s tím šel i ven na veřejnost a vzal to jako svoji chybu. Omluvil se za to, jo, že prostě Kozáka nechtěl, že mu nevěřil. To mi přijde jako fantastický signál, když ukáže trenér takovouhle lidskost. Já myslím, že stoupne v očích nejen jeho samotného, ale vlastně i hráčů ostatních a že to je získá obrovský kredit. Trenér, který přizná vlastně chybu, kterou udělal, tak... No rozhodně to není nejšťastnější jako začátek spolupráce říct po někomu, že ho nechceš a potom máš týmu, že jo, takže asi cítil, že některé věci jako veřejně také říkat se asi nevyplatí. No. Jo, ale jako zase jo, se dobře. K tomu postavil chlapsky. Eliško, něco jsi chtěla dodat? No, já se řídím v životě takovým pravidlem, který mi řekl můj otec, že člověk musí v životě i na hřišti umět rozdat a přijmout. A já si myslím, že tohle bylo přesně ono. A že i právě trenér se tím, že vystoupil, tak prostě přijal. Mm-hmm. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.